Takže ahoj, já vás všechny opět vítám u mého dalšího videa. No a jak byste si mohli z názvu přečíst, tak to dneska opět budou sekáčové úlovky. Já vím, že jich teď za poslední dobu bylo docela dost nebo více, samozřejmě jsme dohnali ten deficit, co mám stále z Portugalska. Ale já myslím, že se vůbec nezlobíte, protože co jsem to tak vypozorovala, tak právě sekáčové úlovky nebo vlogy, to jsou úplně vaše nejoblíbenější formáty. A já se vám popravdě nedivím, protože velmi ráda taky koukám na vlogy a když někdo má nějaké video ze sekáčů, tak se taky moc ráda kouknu. Ale jak už můžete vidět za mnou, mám tady celý štendr oblečení a musím říct, že tentokrát to budou asi úplně mé nejvíc povedené sekáčové úlovky. Já jsem teda byla v sekáči dneska v Ostravě, protože v Ostravě naskladňovali úplně, ale úplně celý nový obchod. A tak jsem říkala, no tak se tam přece jenom zajdu podívat, mám to do Ostravy asi 30 minut, ale řekla jsem si, třeba to bude stát za to. Jak vidíte za mnou, za to to opravdu stálo. Jediná věc, to, že zajdu do sekáče, nenapadlo jenom mě, ale napadlo to dalších asi 10 000 lidí, protože takové množství lidí jsem v sekáči ještě nezažila. Zkusím vám tady dát nějakou fotku, jak to tam vypadalo. A já když jsem jako tam přišla, tak jsem v první chvíli myslela, že to jako vzdám, že opravdu odejdu, protože ti lidi tam byli úplně všude, všichni se žduchadli, tlačili, předbíhali. Popravdě se mi poprvé stalo, že mi někdo ukradl něco ze mé tašky, kde už jsem měla jako nazbírané kousky. Já jsem se to šla zkoušet před takové zrcadlo. No a potom jsem to vlastně předávala do jiné tašky, jak to mám trošku přehled. A říkám si, tyjo, těch věcí mám nějak málo. A asi teda podle všeho mi z té tašky někdo něco vzal, takže jsem tam měla úplně nádhernou košili ze Zary, kterou tady teda bohužel nemám, protože mi ji někdo takhle ukradl. No opravdu jsem z toho byla dneska znechucená, docela dost mě z toho bolela hlava a bylo to opravdu dneska zážitek. No ale stačilo okecávání, přece jenom se mi tam podařilo ulovit hodně kousků dneska, takže jsem si říkala, že vám to rychle natočím, protože ty věci teda nejsou ani vyprané, ani vyžehlené, je to všechno pomačkané, jak jsem to vytáhla z obchodu, protože jsem samozřejmě přijela před chvílí a zítra se vyrážím do Brna, takže jsem říkala, že bych to potřebovala rychle natočit. Takže když to natočím, tak to všechno budu samozřejmě vyprat, vyžehlit, nasušit, naškrobit a všechny tady tyhle věci. Ale říkám si, že vám to teda nejprve ukážu. Takže se vrhneme na to. Tohle prosím nás všechno až posem je ze sekáče. Já jsem v podstatě nevěřila vlastním očím, co se mi tam dneska podařilo ulovit. Máme to teda postupně a jak můžete vidět, tak se držím v krásných podzimních barvách. A měla jsem opravdu veliké štěstí dneska úplně na nádherné kousky, takže vezmeme to asi z tamté strany od těch bílých kousků a každému vám zase samozřejmě něco řeknu, z jakého je složení, odkaď oficiálně, kolik mě stálo a tak podobně, no prostě jak jste u mě zvyklí. Prvním kouskem je teda tady tenhle úplně zářivě bílý svetr. Je trošku delší, je to taky větší velikost. Oficiálně je teda z Primarku, je to velikost L, ale vůbec mi to nevadí, protože, pane bože, na dotyk tak boží svetr jsem už dlouho nezažila. Je to opravdu jak župan, úplně bych se k tomu mazlila a hrozně se těším, až tady tenhle svetr teda budu nosit. Mám v plánu si takhle jako zahrnout rukávy a bude takový jako oversize a myslím si, že bude úplně skvělý třeba k nějakým obyčejným černým džínům, kozačkám nebo nějakým takovým těm polovodkám, takže úplně si myslím za mě super kousek na podzim. Právě, že tam naskladňovali dneska bundy, svetry, kožichy, už i takové zimní zboží. No a měla jsem hroznou radost. Já jsem měla velké štěstí, že jsem dorazila, já jsem tam byla už na otvíračku a dorazila jsem hned jako první ke svetrům, takže ty svetry nebyly vůbec přebrané, takže se mi tam podařilo ulovit tady tenhle nádherný a ten teda stál 45 korun. Já už poměrně delší dobu, říkala jsem to i v nějakém vlogu, zháním bílé sáčko. Měla jsem docela smůlu, už jsem si i říkala, tak dobře, bílé sáčko je takový jako kousek, který se opravdu vynosí a tak jsem si ho koupila asi za 1000 ve Stradivariusu. Měla jsem ho jednou na sobě a hrozně zežmolkovalo, takže říkám, to jednou na sobě stálo 1000, takže jsem ho šla reklamovat a paní mi teda nabízela, že se ho můžu vzít znovu a říkám, to když už jsem jako jednou takhle šlapla vedle, tak si ho znovu brát nebudu. Pak jsem teda šla do Zary, že si teda koupím Zaře kvalitní sáčko, ale vůbec jsem neměla štěstí, protože tam žádná sáčka skoro neměli. Měly všechny vyprodané. Ale říkala jsem si, nevadí, někde na nějaké bílé sáčko natrefím. Dneska jsem, prosím vás, v sekáči našla tady tohle bílé sáčko, které je oficiálně z Manga. Je to z jejich suit collection, takže v podstatě ještě asi k tomu měli normálně jako kalhoty a bylo to jako takový hotový oblek. Jediné, co tady to sáčko má ten černý pruh jako kolem, ale myslím si, že to vůbec ničemu nevadí. Je to teda velikost S,
nádherně mi sedí, úplně fakt padne v ramenou, délka je taková jako delší, že vám to i zakrývá zadek a myslím si, že to bude super elegantní sáčko, možná si takhle vyhrnu rukávy. Jinak to sáčko stálo teda 90 korun, protože ty bundičky a sáčka tam mají teda trošku dražší, ale i tak za 90 korun prostě úplně nádherné bílé sáčko, úplně jsem jako unešená, mám z toho velkou radost, že se mi takhle podařilo ulovit, úplně ho vidím na podzim všem možným outfitům a právě, že ty bílé sáčka a celkově sáčka se velmi dobře kombinují, takže myslím si, že padne k mnoha outfitům a mnoha kouskům, které už tak v šatníku mám. Dál tady mám takový hodně roztrhaný svetr. Dívejte se na to, je teda schválně roztrhaný samozřejmě a je teda dotrhaný úplně všude, takže má i tady vlastně kolem krku, dole, na rukávech a já si pamatuju, tyhle svetry jsem viděla právě tenhle oficiálně z Bershky. Já pamatuju si, že v Bershce byl, jestli je to tak rok, dva zpátky, netuším, ale říkala jsem si, že je hodně zajímavý a i kdybych ho nevynosil normálně třeba do školy, nevím, jestli ho budu takhle rozervaný nosit do školy, tak si myslím, že je i tak super teplý a má skvělý jako příjemný materiál, takže když tak ho budu nosit na doma. No a jak říkám, je z Bershky, je to velikost S a říkala jsem si, proč ne. Já jsem teď hodně třídila svůj šatník, dávala jsem to všechno na Vinted, hrozně rychle se to všechno rozprodalo a vyřadila jsem opravdu hodně, hodně věcí ze svého šatníku. Takže jsem moc ráda, že jsem se to teď mohla doplnit takovými podzimní neutrálními kousky, které se dobře kombinují. Já jsem to vytřídila, ten šatník, a vyndala jsem právě hodně věcí, které se blbě kombinovaly nebo už jsem je dlouho neměla na sobě. Takže mám velkou radost, že jsem se teď pořídila takové opravdu univerzální kousky světlých barev, které se budou dobře kombinovat. No nic, takže tady máme další svetr, ten stál 45 korun. Podařilo se mi teda ulovit i nějaké kabátky, takže prvním z kabátků je tady tenhle béžový kabát, který je oficiálně z Asosu. Je to teda velikost 8, takže přímo dělaný na mě. A já hnědý kabátek popravdě vůbec nemám. Teď jsem se najednou dívala v Zaře. Nevím, jestli mu ještě jako odolám nebo ne, přece jenom ta cena nebyla úplně jako nebyl levný, řekněme se rovnou na rovinu. Takže když jsem objevila tady tenhle v sekáči, tak jsem docela zírala, protože mně přijde, že ty bežové kabátky jsou velmi často i normálně v obchodech takto vyprodané a je velmi těžké sehnat nějaký skvěle padnoucí a hezký bežový nebo hnědý právě takový kabátek. Možná, kdyby byl okrapet delší, vůbec bych se nezlobila, ale myslím si, že bude super takový jako přechodový mezi podzimem a zimou a že se opět bude skvěle kombinovat. Hrozně se mi líbí tady ty zlaté detaily těch knoflíků a trošku mi to připomíná z dálky nebo i tak pohledově jako spíše takové nějaké sáčko, ale jako teplejší sáčko než nějaký kabátek, protože většinou kabátky jsou delší nebo mají nějaký pásek a právě těmito knoflíky mi to dost připomíná nějaké sáčko. Skvěle sedí, má nádhernou barvu a z něho jsem teda měla ohromnou radost. Pořád teda ještě přemýšlím nad tím kabátkem ze Zary, protože byl přece jenom delší. Ale řekněme si na rovinu, tady tenhle mě stál 50 korun a ten v Zaře stojí asi 2800. Tak úplně nevím, jestli teď, když jsem ulovila tady tenhle, jestli si ho do té Zary půjdu koupit, uvidíme. No a jak jsem říkala, je to velikost S, krásně sedí, kapsy má tady po stranách a hlavně se mi hrozně líbí ty zlaté detaily na těch knoflíků a ty knoflíky jsou teda i takhle na rukávě. Má úplně top stav, myslím si, že bude minimálně nošený a vypadá úplně krásně, stál teda 90 korun a mám z něho velikánskou radost. Další svetr, tento svetr jsem si teda vzala s vědinou toho, že to budou spíš takové svetrové šaty, protože přece jenom koukněte na to, je tam svetr hodně, hodně dlouhý, myslím si, že to bude i obrovská velikost. Vůbec tu značku teda neznám, je to Stefanel Made in Italy, netuším vůbec, co to je za značku. Schválně zkusím se podívat, jestli tady je někde napsaná velikost. Někdy ty štítky v těch sekáčích stříhají, vůbec nevím proč. Hrozně se mi ten svetr líbil tím, že má, je to příjemný materiál, řekla bych, že v tom je i nějaký podíl vlny. A hlavně se mi líbila ta barva, která je něco taková jako šedobílá. A hrozně se těším, až si tady do pasu dám nějaký pásek růžový, černý nebo hnědý a budu to nosit třeba ke kozačkám. Myslím si, že to bude úplně skvělé. Já se teda šaty zbožňuju, nosila jsem je hodně loňský podzim a zimu, takže tohle budou další takové svetrové šaty do sbírky. No a tyhle stály teda taky 45 korun. Tak, dále tady mám takový hnědý přehoz. Je to takový jako trošku trenčkot kabátek, ale víceméně to nemá žádný pásek a je to vlastně jenom takový hnědý přehoz na takový přechod léta a podzimu. Je oficiálně teda z Forever 21.
Je to velikost S a je hrozně, hrozně příjemný, opět bavlněný. Tady se takhle zacvakává v pase. Jak koukám teď, tak tam jsou vlastně nějaké jako držátka na pásek, ale pásek u toho nebyl. Což mi ale vůbec nějak nevadí. Myslím si, že bych to stejně nosila bez toho pásku a je to super takový jako rozevlátý. Dodá to každému outfitu takovou jako eleganci, mně přijde tady takovéhle kousky. A už mám jeden takový přehoz, opět zase káče v šedé barvě a jsem moc ráda, že teď mám i něco takové jako béžové. Krásně si myslím, že to bude vypadat například úplně k obyčejnému bílému tričku, roztrhaným džínům a když přes to přehodíte tenhle kabátek a k tomu prostě obyčejně tenisky. Jak můžete vidět, hodně jsem se teď držela v takových tlumených barvách, čistých, bílá, růžová, krémová, hnědá. No a to určitě splňuje i tady tenhle overall. Dívejte se na to, je to teda kraťáskový overall, který má opět nádhernou hnědavou barvu. Je to takový až semišový materiál, hrozně je to heboučké ta látka. Oficiálně tenhle overall je Miss Selfridge, je to velikost 34, takže úplně jako šité na mě. A tady ještě v pase má takhle pásek, vypadá úplně krásně. Fakt jako jsem byla milá překvapená, protože samozřejmě s tím množstvím těch lidí, co tam bylo, tak se věci úplně nedaly zkoušet. Takže já jsem to tak brala podle oka, co mi bude sedět, co si myslím, že mi bude sedět. No a z tohohle jsem teda úplně nadšená. Vidím to třeba, že bych si na ten vrch mohla dát i nějaký bílý svetřík, že bych vykukovala jenom ty kraťásky, nebo si to bude dát skvěle kombinovat ještě tady s tímhle sáčkem, co tady mám potom. Takže opět úplně super, super kousek a vidím to právě tím, že to jsou kraťásky k nějakým jako vysokým kozačkám nad koleno, a nebo právě ještě na začátek toho podzimu k nějakým keckám. Jak jsem vám říkala, tak mi pár košil z mé tašky někdo uzmul, ukrad, ale jediná košila se mi podařila zachránit a to je prosím vás tato nádherná saténová růžová košile. Já když jsem ji viděla, tak říkám, pane bože, takovéhle nádherné kousky i v sekáči, protože mně přijde, že i to saténové košile jsem tady viděla různě po obchodech a zvažovala jsem právě, že bych si jednu takovou koupila, protože jsou úplně jako elegantní a takové jemné, až úplně takové jako ženské a hrozně se mi líbily. Tato je teda oficiálně z HM, je to velikost 36, jak vidíte, je hrozně pokrčená, protože tam byla někde zahrabaná v pytli. A já jsem ji tam takhle našla viset na věšáku a mám velkou radost z toho, že jsem ji tam takhle ulovila. Stála mě teda 45 korun. Vidím ji buď jako takhle jako buď zavázanou vepředu nebo zastrčenou do kalhot, nebo se teď hrozně nosí, jsem zahlídla, že máte jenom jednu stranu zastrčenou do kalhot a druhou máte normálně jako ležérně takhle. Takže uvidím, jak to já zkombinuju. Určitě mě nezapomeňte sledovat na Instagramu, aby vám neušlo, jak ty krásné kousky všechny kombinuju s tím, co už mám v šatníku. No a já jsem teda z toho košil úplně nadšená, protože ten materiál je naprosto, naprosto boží. Když jsem zahlídla tenhle svetr, tak jsem si říkala, je hezký růžový svetr. Pak jsem na něho šáhla a říkám si, tyjo, ten je nějaký jako příjemný na ten dotek. Pak jsem si přečetla cedulku Mark & Spencer, což není nic zajímavého, Pure Kašmír. Takže když já jsem tohle viděla, tak jsem říkala, pane bože, kašmírový svetr v sekáči za 45 korun. To jsem tomu absolutně nevěřila, protože jestli nevíte, kašmírové svetry jsou hodně, hodně drahá záležitost a takový kašmírový svetr vás může vyjít i na několik tisíc korun. Asi si myslím, že jako úplně z Mark Spencera kašmírový svetr nebude stát několik tisíc, ale schválně zkusím najít, kolik tak mohlo stát. Kašmírové svetry jsou nejenom velice příjemné, ale hlavně na zimu teplé a tento je ještě v takové nádherně pudrově růžové barvě. Je mi teda větší, ale myslím si, že to teda vůbec nevadí, protože opět si z toho udělám takový ležerní oversize svetr, vyhru si rukávy, zastačím si ho do kalhot, prostě něco s tím vymyslím. Stál teda 45 korun, netuším, co to je za velikost, protože jsem si jim mrknu na to. Velikost je to teda 18,46, takže opravdu obrovský. A schválně je to 100% kašmír, takže 100% kašmír svetr za sekáče za 45 korun. To prostě nepochopíte. Takže úplně boží, boží kousek na podzim, už se na něho moc, moc těším. Já když jsem se dostala z toho Mordoru, toho množství těch lidí v tom sekáči a dostala jsem se teda konečně k pokladně, kdy fronta na pokladnu byla asi na hodinu, tak jsem zavítala ještě do vedlejší části toho sekáče, kde mají zvlášť oceňované kousky, to znamená kousky, které jsou třeba vyšší kvality, nebo jsou značkové, nebo jsou hodně, hodně pěkné a tak oni je dají bokem a zvláště ocení. No a já jsem tam, prosím vás, našla tady tenhle úžasný růžový kabát, který je oficiálně z papáji.
je úplně boží. Dívejte se na to, hlavně ta barva, já když jsem ho viděla, tak já říkám, tyjo, nehledím na cenu, beru ho, je úplně boží. Je mi teda trošičku opět větší, nevím, jaká je to velikost, protože štítek je tady ustřížený, takže nevím, jestli je to, myslím si, že to bude takové S-ko, M-ko, ale tady tenhle kabátek mě teda stál 300 korun, což prosím vás, 300 korun za takovýhle boží kousek. Já myslím, že kdybych se teď zašla vyčistit do čistírny, tak za tu čistírnu dám víc, než za ten samotný kabát. Takže se ho pokusím nějak já tady sama doma vyčistit, vyprat, nebo ho teda do té čistírny zanesu. Stál teda 300 korun a je úplně boží, úplně aaaa. Ta cena si myslím, že úplně je skvělá na to, jak je nádherný, ve skvělém stavu. Myslím si, že vůbec jako není nošený. No a mám z něho obrovskou, obrovskou radost, protože tohle bude můj úplně nejlepší kousek na podzim. Myslím si, že tím rozbiju tu podzimní šeť a hněď a co bude všude vládnout po ulici. A že se v tomhle růžovém kabátku rozhodně nestratím. Když jsem stála u pokladny, tak tam slečna před mnou v té řadě si zkoušela tady tohle sáčko. A říkala si, že si není jistá, že si ho teda asi jako nevezme. Tak jsem ji poprosila, jestli bych si ho mohla zkusit. Nakonec jsem si ho teda já vzala. Je teda oficiálně z H&M velikost 36. Je to taková ta kohoutí stopa. Přijde mi, že ta kohoutí stopa je teď všude. Na takové podobné sáčku jsem koukala i v CAčku, akorát to tam neměli v mé velikosti. A myslím si, že tam stalo nějakých 600 a já jsem ho tady našla v sekáči. Je sice trošku kousavé, tam tady nebudu úplně lhát, ale myslím si, že to nebude nic hrozného, protože přece jenom to kousavé jenom zvenku a ne zevnitř. No a stál mě teda 90 korun a je úplně taky v super stavu a hlavně právě tady tyhle sáčka, teď se hrozně vrací obleky a podobné kousky. Myslím si, že bude úplně skvělý, zase tady zkombinuju s různými svetry, co tady vidíte, nebo se svetry, co už mám, nebo s obyčejným právě černým rolákem a černé kaloty. Myslím si, že to bude úplně skvělý, elegantní outfit takto na podzim a z tohle mám teda taky hrozně velkou radost, protože takováhle sáčka, co jsem viděla v Zaře, v H&Mku, v Razer, všude možně se všechny pohybují kolem tisícovky a výš. Potom, když jsem projížděla svetry, tak jsem do své tašky přihodila tento. Říkám si, ok, to obyčejný, šedý, nic s ním neskazím, příjemný. A pak jsem stála v té frontě, samozřejmě, když tam hodinu nemáte co dělat v té frontě a stojíte tam a čekáte tam, tak jsem si ty věci všechny probírala. A opět jsem tady narazila na cedulku kašmír, takže tady mám z Manga velikost S šedý kašmírový svetr. Takže když jsem to zahlídla, říkám, ok, tak tady tenhle kousek rozhodně zůstává v mé tašce, protože ty kašmírové svetry a všechny ty kašmírové věci jsou tak hrozně příjemné. A z tohle mám taky hrozně velkou radost. Je to teda tenolinký svetr, ale myslím si, že bude i tak velmi teplý a bude super právě pod nějaké jako svetry nebo právě pod nějaká sáčka. Bude heboučky na tělo a prostě kašmírový svetr. Já to prostě pořád nechápu, že v sekáči ulovím kašmírový svetr. Tady teda lístek není, takže nevím, jaký je tam podíl kašmíru. Ale je teda z Manga kašmírový, je to S-ko a je to hrozně příjemný. Za 45 korun. Já to prostě pořád nechápu, já vám říkám, tady tenhle výlet do sekáče byl úplně úžasný a budu se z něho zpamatovat asi ještě dlouho a myslím si, že to jenom tak něco nepřekoná. Dlouho se tady už vykecávám, takže půjdeme dále. Pak jsem tam teda objevila takové koženkové legíny, úplně obyčejné, ale myslím si, že ty koženkové legíny budou trendy i na tady tenhle podzim a zimu. Hlavně já teda nějaké mám, ale nebyly úplně pohodlné a tady ty jsou právě tak ideální, že jsou pružné a stále takové jako hrubší. Jsou oficiálně z Forever 21, je to velikost S a stále 45 korun, takže právě super nějakým dalším svetrům nebo právě na cestování, to úplně zbožňuju, že se vás nikde netlačí žádné zipsy, kapsy, džíny a další věci. Tak, dál tady mám, stála jsem opět v té frontě, když stojíte v té frontě, tak se jako rozlížíte kolem, tam na ty jako věšáky a věděla jsem, že tam někdo odložil tady tenhle černý svetr, odložil na špatné místo, byl mezi, já nevím, pyžamama nebo něčím, tak jsem se tam zaběhla podívat a našla jsem teda, že to je svetr, který je oficiálně z Manga. V Mangu mají nádherné svetry i normálně, v normálních klasických obchodech, většinou ty svetry jsou hodně drahé a hodně kvalitní, takže když jsem tam zahlídla tento, že ho někdo odložil, tak jsem si ho samozřejmě hned vzala. Je to Mango velikost S, je to svetr, který je jako kroplý, to znamená, že je kratší, takže je super k vysokým džínům. A nebo se mi to právě líbí hodně, když to dám takhle jako na sebe tady ty dva kousky.
Tak když to dám takhle, tak budu vlastně vylízat ty kraťásky ze spod. No takže z něho mám taky velkou radost. Vůbec nevím, jaký je to složení, jestli to teda zase nebude ustřižený. Není tady lístek, takže složení vám neřeknu, ale je to opět velmi, velmi příjemný svetr. Trošku mi tady blbne světlo tím, jak je to černé, tak se omlouvám. Ale je to teda velikost S a stál 45 korun. No a vrchol mého asi nákupu bude, prosím vás, tady tahle vojenská bunda. Já jsem už delší dobu se porozhlížela po nějaké právě takové vojenské bundičce a dneska jsem v sekáči objevila tuto, která má, prosím vás, ještě cenovku, na které je napsáno 49,90 eur. Takže tady tahle bunda stála 50 euro, má cenovku a já ji našla v sekáči a zaplatila jsem za ní 90 korun. Hrozně se mi líbí, že má zlaté detaily opět. Trošku zvažuji, že bych si ji trošku ozdobila, že bych tady našla nějaké perličky, nějakou ozdobu nebo něco, protože je opravdu takhle jako holá. Ale má nádhernou zelenkavou barvu a absolutně nechápu, že jsem tam prostě našla bundu v mojí velikosti, ještě s cenovkou a prostě vysněnou bundu, chtěla jsem prostě zelenou vojenskou bundu. Teď se mi teda zastavila kamera, nevím, co jsem naposledy říkala. Asi jsem tady objevovala tady tuhle bundu, která prostě tam asi na mě čekala. Prostě z vojenské celkově oblečení, teď se hrozně trendy na podzim, takže mám z ní obrovskou, obrovskou radost. A nějak z tohohle celého holu nějak nemůžu a jsem z toho naprostým šoku a říkala jsem si právě, že jak jsem přijela, že vám to musím hned natočit. Přemýšlím teda, že bych si tu bundičku ještě nějak ozdobila, tak uvidíme, co vymyslím, anebo ji možná nechám takhle, protože i takhle sama o sobě je hrozně hezká. Takže jo, 90 korun. Tak, to jsme teda měli veškeré kousky ze sekáče, co se mi tam podařilo ulovit. Ještě jsem teda mamce vzala křišťálový zvoneček, protože mamka miluje křišťálové věci a byl tam právě taky za 45 korun z pravého křišťálu, takže jsem to vzala mamce. A jenom tak pro představu, mám tady dva kašmírové svetry, novou bundu, kabát, několik svetrů, košily a nechala jsem v sekáči 850 korun a 300 korun za tenhle kabát. A to už teda bude všechno z mého videa. Doufám, že se vám video líbilo. Určitě mi dejte vědět do komentářů, který z těchto kousků se vám líbil úplně nejvíc a co si celkově o sekáčích myslíte. Pro mě tady ty sekáče, co máme tady, jsou úplně top. Vím, že mi často píšete, že vaše sekáče tak super nejsou, ale zkuste hledat, zkuste se poptat v okolí, možná sekáče najdete nějaké, co vám budou vyhovovat a kde najdete i hezké kousky za rozumné ceny. Takže jo, potom když jsem jela za sekáče, tak jsem slyšela i na Evropě 2, že ten sekáč měl reklamu, takže už jsem se teda vůbec nedivila tomu, proč tam bylo tolik lidí dneska, ale byl to úplně blázinec. Ale musím říct, že to za to teda stálo, protože takové nádherné kousky bych asi úplně nikde nesehnala a kdybych si všechny ty věci měla koupit v normálních obchodech, tak se asi nedoplatím. Mějte se teda moc krásně, já se na vás budu těšit, co se u dalšího videa a pa pa pa.